Čau, já jsem Andy a forky dělám rád. Když se můžeš zasmát, to je prima před. Začne to celá nevinně, pak se to divně vyvine. To zase Andy vyvedl věc. Jsem nejlepší jediný v okolí. Co je Andy? Co je Andy? Mé vtipky se rychle zahojí. Co je Andy? Co je Andy? Co je Andy? Odpovědnost je na mě. Vtipkování je vzrušující, protože nikdy vlastně nevíte, jak vtipky dopadnou. Jaj! Někdy stačí jen jeden nepatrný špatný odhad a ocitnete se tváří v tvář dvěma metrákovým bíkům v rodeu. Ale může být ještě hůř. Jak to? Uvidíte. Andy, co si to neseš? Jen nějaký samolepky, tati. Tyhle milánkové mi pomůžou vyhrát juniorský rodeo na East Gecklských slavnostech tenhle víkend. Samolepky? Nedochází mi ta souvislost. Ale už je toho tolik, co nestačím pozorovat. Měl bych mít bílou hůl a oči hlídacího psa. Slyšeli jste správně. Slavnosti v East Gecklu. Každoroční rituál. Na téhle události si lámu své vtípkařské zuby. Tak co, příteli, jaké budou letos rodeové vtípky? Tento rok hodlám rodeo vyhrát. S tebou jako parťákem. To myslíš vážně? To si piš. Je na čase, aby Andy Larkin, největší vtípkař na světě, vyhrál. A tím získal 200 doláčů jako cenu. A to je dost dobrý důvod, proč si nechat rozdrtit hlavu velkým a šileným bíkem? Je, když skončím v obětí juniorské královny rodea na tancovačce na náměstí. A kdo se stane tou obětí? Lori samozřejmě. Minulý rok byla druhá. A jelikož se vítězka odstěhovala, Lori je hotová věc. Doba, kterou trávíš tím, že se chystáš políbit Lori, mě nikdy nepřestane ohromovat. Martin jde právě věšet školní plakáty. Jdeme. Tak, co to děláš? Měním číslo místnosti pro výběr dobrovolníků na juniorského krále rodea. Jestli půjdou všichni do špatné místnosti, díky jejich nepřítomnosti vyhraju. Geniální, ne? No tak, to je úchvatné množství. Kdo chce být dobrovolník? Tohle je jeden z těch momentů, pro které žije i ten předposlední vtípkař. Počkáme na to, až tihle hoši zjistí, že budou jen dobrovolníky na ušití modelů na školní módní show. Co tady, hoši, děláte? No, chci vědět, kde jsou ostatní dobrovolníci. Dobrovolníci? Jsme tady, chápeš, po škole. No jo. Všichni ostatní šli do tělocvičny. Nevěděl jsem, že bude šití tak oblíbené. Jen se zapište do desek, jmenovitě uveďte, kdo je závodník a kdo parťák. Pane Deroso, jako vydavatel školních novin bych rád věděl, jestli předvedete na nějakém koni nebo bíku vaši jízdu. Obávám se, Martine, že ne. Smůla mě provází už po léta. Líči, chci poděkovat tobě i tvému parťákovi Líkovi, že jste se zapsali do juniorského rodea. Konec konců bylo by trapné mít jenom jednoho závodníka v juniorském rodeu. Za odměnu? Nezůstanete po škole. Jo, neplánoval jsem, že budu mít nějakého soupeře, ale... Líč? To ne. Fakt, že mám mezi ušima mozek, mi dává jasnou výhodu. Myslím, že se píše dlouhé I v líč.
Tak co, Lori, zapsala ses do soutěže o královnu Rodea? Aha. Skvěle. Přidal jsem se, abych se stal juniorským králem Rodea. Neviděla jsem, že bys byl kovboj. Ale jistě. Nemiluju nic tak jako krocení divoce skákajícího mustanga. Ach, bráško. To, že soutěžíš o titul krále Rodea, nám dvěma přidá trochu elánu navíc, že jo? Nic nemiluješ víc než krocení divokého skákajícího mustanga? Horká zpráva. Nikdo z nás nejezdil na koni, býka nevím, a je od toho incidentu v zoo, když nám bylo 6 let, Andy. Klídek, mám v zásobě i trochu času na vtípky, jen abych byl na bezpečné straně. Tady trénují opravdoví kovbojové. Tohle nás má připravit na rodeo? Tyhle ne, mechanický bík. Aha, dospělá verze dětského koníčka. Dobře, příteli, práskni do koní. Jo. Tenhle ten mě trochu pokopal, je to tak? Tak jo, sraby, běžte cesty, pravý kovboj přichází. To by mohlo být k smíchu. Jedem, chápeš, kovboji? Myslím, že to je jen štěstí začátečníka. Co to kecáš, Larkine? Líč jezdil na těch lebících už jako malej chlapec. Tohle není dobrý. A co teď, Texasane? Víš, Danny, nejdůležitější věcí, jak být kovbojem v rodeu, není jízda na bíku ani na divokém mustangovi. Je to správná výbava. A tady je můj táta, aby zaplatil můj nový obleček. Paráda. Skvělé parádko. Tohle osilní porotu a dá mi definitivní náskok nad mým ledabile oblečeným protivníkem. Dobrá, Larkina, tohle je pochop saska. Co to mělo znamenat? Ty se sadil s líčovým tátou o $200, že vyhraju soutěž juniorů v rodeu. Už mě unavuje poslouchat tohohle hlučnýho tlučhubu. Andy, říkal jsi přece, že chceš vyhrát, ne? Ano, jistě. Správně. Když dojde na mužný fyzický sport, ukážeme líčům, že nejsme žádní zelenáči. Andy, je na tobě, aby se zachoval hrdost rodiny Larkinů. Teď jdi cvičit, potřebuji, aby ses dostal do formy. Nezapomeň, Andy, jestli líč vyhraje, nebudu se moct už nikdy ukázat ve městě. Žádný stres. Ano, tati. Teď musíš tedy opravdu vyhrát, ale jak si s tím vším poradíš? Svým osvědčeným způsobem. Destrukcí, triky a důvtipem. Jinými slovy, vtipkařením. Musím ho zarazit. Odpovědnost je na mě. Sehnal jsi všechno, co je třeba? No jasně. Košík na seno, košík na oves, dlouhé lano, hřebíky, mléčnou čokoládu v prášku, izolační pásku a pár vložek do bot. Vložky do bot? Ty boty mě zabijou. Poslyš, Danny, první dvojice disciplín není složitá. Musíme jen vyzrát na líče. Myslíš, že je to možné? Už jsi skončil, synku. Beru si tě osobně na starost. Jo. Ach jo. Dámy a pánové, začínáme naši první disciplínu v soutěži o juniorského krále v rodeo v Iske Club. Hlasování kozla! Připravte se, prosím! No tak. Kdo nechytí kozla, co tu kolem brouzdá?
naším prvním soutěžícím je číslo 1 Andy Larkin a jeho prťák Danny Pickett. No, vypadá trochu podle. Neboj se, budeme v převaze. Odkud se tu vzali? Zlomte vás, hoši. Pan Leach nežertoval s tím, že o nás bude osobně pečovat. Uteč! Jsme všem na rodeu k smíchu. Nemůžou vrážet do toho půl celou věčnost. Vypadáte, hoši, jako byste si to pěkně užili s tou vaší poslední disciplínou. Škoda, že ti koslové utekli. Nemějte strach, další disciplínou je lasování barelu. Máš zebíky? Koukni.